Tento dům s parkovacím dvorem stojí na velmi dobré adrese. Je pouhých 100 metrů od obchodního centra a na dohled od nádraží. A právě zde nabízíme poměrně netradiční byt, který vás jistě v mnohém ohledu příjemně překvapí. Pojďte se podívat dovnitř. Dobrý den. Dnes začínám prohlídku poněkud netradičně, a to přímo z balkónu tohoto bytu. Důvod je jediný. Chtěla jsem vám ukázat jeho výhody. Podívejte se na ten klid, přestože jste na rušné ulici města. Tento dům je totiž velmi atypický. A to, co vidíte z ulice, nejsou balkony, ale venkovní terasy. Vlastně novodobé pavlače, z nichž je nejen pěkný výhled na město, ale i soukromé vstupy do jednotlivých bytů. Díky nim je zde jedinečná atmosféra bydlení. Navíc pavlače jsou uvnitř domu vzájemně propojené 4 moderními výtahy, takže celý dům je zcela bezbariérový, včetně koláren a sklepů. Byt, který vám dnes nabízíme, má 2 prostorné pokoje olemované velkou prosluděnou lodží a samostatnou místnost s kuchyňským koutem. Vše spojuje malá centrální hala se vstupy do koupelny, toalety a zádveří. A pokud vás napadne otázka, kam umístit pračku a sušičku, zde se nabízí jedna vychytávka, ale o tom až později. V tomto bytě není potřeba žádných větších investic. Je zde dálkové vytápění, teplá voda i plyn a byt je ve své podstatě i hned připraven k bydlení. Je čistě vymalován a jsou zde betonové podlahy kryté linoleem nebo kobercem. A na lodži je příjemná dlažba. Jsou zde plastová okna se žaluziemi i starší, ale funkční kuchyň. Celkovou pohodu bytu rovněž dodávají i nové vnitřní a bezpečné vnější dveře a nově zrekonstruovaná toaleta. Koupelna je standardní, velmi dobře zachovalá a nabízí v případě potřeby možnost vytvoření místa na pračku v místě druhých dveří, skrytých ve vestavěné velkokapacitní skříni. Snad jen kuchyň s kombinovaným sporákem by si zasloužila nový kabátek. A pokud se rozhodnete investovat do zasklení lodžie, vyhřívané téměř jižním sluncem, přibude vám k bytu i zimní zahrada. Ještě chci dodat, že v bytě nejsou nosné příčky, a tak pokud byste potřebovali třetí samostatný pokoj, můžete je získat poměrně jednoduchou změnou. A je zde i možnost zvětšit koupelnu. Prostě tady najdete skvělé bydlení pro každou generaci. A tak jako jsem netradičně začala, tak i netradičně končím, protože jsem vám chtěla ukázat bonus k tomuto bytu. A to je toto parkoviště za domem s vlastní bránou na čip. K dobrému bydlení přispívá i samotný dům, který možná i díky obchodům pod domem má dostatek financí na to, aby byl kompletně zateplený, zmodernizovaný a dlouhodobě velmi dobře udržovaný. A co říci na závěr? Prostě přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet.